Videoklip Atmo Music a Toma Artveje byl nominován v anketě Očka na nejlepší klip za posledních 15 let. Příběh jeho vzniku vám ukážeme právě teď. Go! Jsem v klipu vlastně celou dobu jenom stál na různých místech, na té louce, ve vodě a pojídal jsem catering, jako všechno. Skladba Showdown vznikla tak, že mi Ondra pustil takovej kousek muziky a já jsem do toho hned začal psát text. Napsal jsem, myslím, první sloku a potom nás nějak napadlo, že by tam byl super Tom Artway právě a nějak se to dalo celý takhle dokupy. Já jsem je ani neznal do té doby jako osobně, věděl jsem jako Atmo Music, tak, ale neznal jsem je osobně, tak jsme se sešli, domluvili a bylo to celkem rychle, jsme to všechno natočili, bylo to super. Showdown je vlastně o příběhu mýho nevlastního táty a je to taková motivační věc, aby prostě lidi se nevzdávali, i když může ten život být někdy těžký. A ten můj jako hlas zpívá, jako, že jsem trošku jako na dně, ale ta cesta, vlastně, kterou jdu, je ta cesta, ke které ti ostatní lidi, kteří toho člověka znají, třeba jako vzlížejí. Občas jsme hozený někam, kde nechcem bejt, cítíme se tam sami. Myslíme na bohy, měníme hodnoty, hledáme nahoru schody. Chceme to vypnout, všechno to vypnout a znova začít od nuly. Bortí se skály, padají nám na hlavu věci, co pálej nám plán. Moje scéna Hlavou dolů, to byl vlastně první den a po tady té scéně jsem si říkal, že ten druhý, právě ta scéna s tou vanou už bude v pohodě, ale nebyla. Protože Hank musel být ve vodě, která byla strašně chladná, byla ledová. Já jsem úplně říkal, to ne, jako já bych tam nevešel do té vody. Tam jsem zjistil, že ta voda je opravdu tak ledová, že vůbec nevím, jestli je jako možný to dát a tu písničku v tom odspívat. Všechno to padalo, padalo dolů na jeho osud jak bomby. Všechno se měnilo, ničilo během sekundy další momenty. Táta snídal tři piva s vodkou, máma prášky na nervy. Netrvá dlouho, vodí už ségru do školky a zpátky ze školky. A on to zvládl fakt bravurně, myslím, že i on jenom onemocnil pak, ale stálo to za to, za ten výsledek. Jako byla to sranda, to bylo úplně asi na tom takové, co si vždycky vzpomenu, jak tam trpěl v té vodě. Prošlo to peklo, tak dávaj jim všechno, i když prošlo to peklo, tak dávaj jim všechno. I've never felt so down. Ta voda, to bylo nějaký potravinářský barvivo, myslím, že tam lili do toho. Klip jsme natáčeli 3 dny. Námět klipu jsem vymyslel já a kameramán a režisér Zdeněk Sopušek. Pod zkratkou SDNK SPSK se skrývá Zdeněk Sopušek, tedy dvorní režisér kapely Atmo Music. Kromě klipu Showdown natočil s Atmáčima i videoklipy jako Sen, Valerie a nebo Stíny. Jelikož jsme to dělali v podstatě v týmu ve 3 lidech, takže jeden mě držel, Zdenda točil, masakr. Byl tam takový jeden, si pamatuju, zádrhel, že to lano, které bylo, já jsem ho měl jako v ruce a bylo na tom klavíru položené, tak nešlo zapálit. My jsme měli benzín, poleli jsme to, ale to nechtělo hořet, protože to byl nějaký levný provaz a nebyl to takový ten kvalitní materiál. Nebylo to konopné lano. To, jak to stékalo dole, tak to byla taková jako ropná skvrna, takový jako fakt černá hmota nějaká. Všechno podle plánu vyšlo, ale komplikace tam byly vlastně od začátku, protože my jsme scháněli piano, proto jsme jeli někam úplně dálku, zjistili jsme, že tam nezacouváme dodávkou, pak nám to nešlo vyníst z baráku, že jsme zjistili, že to v tom domě měli, já nevím kolik, asi 50 let, během toho přestavili dveře, takže bylo nemožné to piano vlastně vystěhovat, aby jsme si ho mohli odvíst. Nejhorším na tom klipu bylo to, že jsem musel stávat asi ve 4 hodiny v noci, takže jsem byl ráno úplně unavený, no spal jsem ještě, když se to točilo. Fakt jsem tam stál jak tvrdý, já jenom zpíval vlastně tu moji linku, což strašně fungovalo, si myslím. Jako jednoduché, minimalistické, ode mě, z mojí strany. Jak vlastně ten refrén
zní minimalisticky jako jasně, tak jsem tam taky stal, tak jenom nenápadně. No. Působivé prostředí hraje ve videoklipu velkou roli. Natáčelo se uprostřed větrné farmy na frýdlantském kopci Vítkov a také v bývalé těžební oblasti Hamry na Liberecku. Ta spolupráce na tady té písnice, úplně náš první projekt nebo první věc, kterou jsem s klukama udělal. Mě bavilo nejvíc to, že to je jiný, že to je vlastně náš první anglický refrén. Že to je zase něco novýho, vlastně tím, že jsme s ním ještě nespolupracovali, tak to bylo super, že to je změna, že to je zase něco jiného. Já jsem se vždycky bránil těm spoluprácím tady. Jako rapper a anglicky zpívající refrén. Češi to moc, jako asi tomu nebudu moc rozumět. Ale spíš o ten vibe a o tu melodickou nějakou linku, kterou si stejně prostě zaspívají. Zlomový to pro mě bylo určitě, protože my jsme to ze začátku nechtěli vůbec dělat. Ten klip jsme nechtěli už točit, chtěli jsme vlastně už uzavřít naší první, teda druhou desku klipem předtím. Ale nakonec jsme si nějak řekli, že to ještě dáme. A Zdenda právě přišel s tím, že by chtěl, aby to bylo něco jiného, aby se tam děly tady ty věci. Mně to přišlo úplně, že to je zas nadlouho, že nevím, jestli to vůbec chci dělat. Ale nakonec mi to přišlo super a jsem rád, že to je. Samozřejmě, když kluci složí další takovou pecku, tak nemám problém jim tam naspívat zase nějaký takový můj folkový vokál.